V uplynulých měsících jsme si často kladli otázku, jestli vůbec Microsoft stihne Windows 10 do 29. července, kdy vychází, vyladit tak, aby byly použitelné a dobře fungovaly. Naštěstí to vypadá s posledním buildem, že se všechno na dobré obrací a poslední build 10.166 vypadá, že je opravdu hodně stabilní a dá se bez problémů používat už jako primární počítač. Pojďme se tedy podívat na to, co vůbec Windows 10 v současném sestavení dokáží a jak vlastně vypadají pro ty, kteří jste je ještě například neviděli. Vidíte, že tady máme základní zamykací nebo přihlašovací obrazovku. Já jsem se sem dostal z té zamykací obrazovky, která je interaktivní, stačí se dát tedy heslo a jsme klasicky na ploše. Zde se tedy nacházíme na klasické ploše s tím, že máme takto po kliknutí na tlačítko Start opravdu malý start, který nemáme přes celou plochu jako na Windows 8, ale už takto zmenšený. Po levé straně máme poslední aplikace a zde si potom můžete dávat interaktivní dlažice stejně jako na Windows 8, což je poměrně praktické, protože můžete mít například pořád přehled o počasí, zprávách, kalendáři, úkolech a tak podobně a nemusíte vše hledat v nějakém menu, případně spouštět aplikace, abyste se dozvěděli, jaké bude počasí, takže tohle je výborná věc použitelná jako například widgety. Vidíte, že se to na rozdíl od Windows 8 skládá dolů, nikoliv doprava, takže jakékoliv další dlažice, které si budete muset připínat, tak se připínají takto dole. Dlažice si samozřejmě můžete různě zvětšovat a zmenšovat, takže pokud se podíváme třeba tady na zpravodajství, tak se dá zvětšit jako široký, případně malý tile, nebo dlažice, tady samozřejmě dlažice se zprávami může být dokonce i takto veliká, abyste tam měli poslední zpravodajství hnedka na očích, stejně jako Facebook, stejně jako další aplikace. A zde potom se vždycky dostanete do všech aplikací, do přehledu všech aplikací, které jste nainstalovali a máte u každé té aplikace, která je nová, i malinký popisek, že opravdu je tam něco nového, to znamená to samé jako u Windows Phone dosud. Například teďka jsem si spustil novou aplikaci Xbox, která v tomto buildu je takto krásně zpracovaná. My se na to ale podíváme až později, stejně se nám zatím nedovede přihlásit. Co se týče dalších funkcí v startu, tak potom tady v tomto horním rohu se lze odhlásit případně přepnout uživatele a počítač se potom vypíná tímto způsobem. Zde potom máte, jak vidíte, rychle přístup do průzkumníka, do prohlížeče souborů a zde potom do nastavení, které si také ukážeme později. Po pravé straně máme notifikační centrum, které můžete otevřít buď ikonkou zde dole v této liště, anebo gestem zprava. Vidíte, že ikonka byla takováto bílá, když jsme měli nějaké nové notifikace. Vidíte, že tady máme novou notifikaci, konkrétně e-mail, kterou můžete takto zahodit, nebo případně samozřejmě takto, pokud na ní kliknete, tak ji rovnou můžete otevřít, což jsem právě udělal s e-mailovou zprávou. Dole potom máte ovládání bezdrátových a dalších funkcí, které si můžete poskládat a případně takto vysunout, zasunout, tak aby vám byly všechny vaše volby hnedka přístupné. Vidíte, že tady máte například velmi šikovnou možnost hnedka si nezapsat poznámku do OneNote, což bude určitě velice žádaná vlastnost. Máme tady možnost Quiet Hours, což znamená režim nerušit, opět převzat to z Windows Phoneu, přepnout na úsporu energie, případně samozřejmě tady můžete měnit Wi-Fi a spoustu dalších věcí, které si zde nastavíte a máte tady také rychlý přístup k nastavení, změnu jasu a tak podobně. Důležitou věcí bude, že jakmile vyjdou Windows 10 i pro telefony, tak bude notifikační centrum s tím v telefonu propojeno. A pokud v telefonu odhodíte jednu notifikaci, tak vám zmizí i tady a nemusíte například stejný e-mail nebo stejnou notifikaci zahazovat dvakrát, což bude velice praktické. A těch propojení bude mezi telefonem a počítačem mnohem více. Kromě těch, které jsou už nyní, například sdílení hesel k Wi-Fi sítím, barevného podání a tak podobně, se dočkáme i dalších rozšíření, například také, co se týče univerzálních aplikací. Microsoft samozřejmě nezapomněl ani na svoji asistentku Cortanu, kterou můžete mít zde. Stačí tady dát kurzor nebo kliknout a vidíte, že se vám už zobrazuje poslední informace o Cortáně. Máme tady například poslední zprávy, informace o kalendáři, počasí, případně doporučované nejbližší restaurace. To všechno přebírá Cortana z vašich preferencí.
které se tady můžete nastavit a samozřejmě se vám tady ukazují například i nadcházející lety a spoustu dalších věcí. To samé jako na mobilu. Samozřejmě Cortana poslouchá příkazy, takže pokud bych teďka řekl hej Cortana, tak vidíte, že se spustila a já můžu už něco říkat, ale vidíte, že ona rozpoznává tady takovéto věci, takže to asi nebude úplně ideální, ale já se jí zkusím zeptat třeba na počasí v Praze. Hey Cortana, what's the weather in Prague? Tak protože jsem hodně daleko, tak to vůbec nevyšlo a vidíte, že se spustil místo toho vyhledávač. Takže na ní musíte mluvit trošku zblízka, tak aby pochopila. A já to zkusím ještě jednou. Hey Cortana, what's the weather in Prague? Right now, it's 18 and mostly cloudy in Prague. Tak, vidíte, že nám Cortana nejenom textově, ale i hlasově řekla, jaké bude počasí, což vám může samozřejmě ušetřit práci. A Cortana toho umí mnohem více. Například se jí můžete zeptat na schůzky. Hey Cortana, show me agenda for today. I'm finding 26 events today. Here they are. A tady nám zobrazuje všechny informace o současných schůzkách, což se rozhodně hodí, a potom si tady rovnou můžeme otevřít se ty jednotlivé události v kalendáři, kliknout a hnedka se nám tady zobrazí. Takže takovýhle věcí Cortana dokáže opravdu hodně velké množství. Samozřejmě můžete bez problému zmáčknout start a vyhledávat nějakou aplikaci případně nastavení, takže když si tady dáte Wi-Fi, tak stačí dát Microsoft Wi-Fi, spustí vám to aplikaci Microsoft Wi-Fi, případně něco jiného. Nemusíte Cortanu ovládat pouze hlasem, ale můžete ji například ovládat i takto textově, takže já když se zeptám na počasí v Praze takto textově, tak by to mělo zobrazit stejný výsledek. No tak zrovna ne, ale protože neumím psát výborně, takže pokud jsem tam dal háčko, tak to je samozřejmě špatně. Ale pokud bych tam dal weather in Prague a napsal to správně anglicky, tak vidíte, že se mi tady zobrazuje právě počasí pro Prahu. Takže to je Cortana, velice užitečná asistentka, která vám pomůže se spoustou věcí při ovládání počítače. Opět umí to samé jako na telefonech a všechny ty informace jsou propojené, takže to, co vám zobrazuje na telefonu a to, co si nastavíte na telefonu z Windows 10 nebo potažmo nyní i z Windows Phone 8, tak se vám zobrazí tady v Cortáně na Windows 10 počítači. Důležitou funkcí je samozřejmě multitasking. Bohužel jsme se už nedočkali rychlého přepínání aplikací takto zleva, jako to bylo na Windows 8, takže kdo má dotykový displej a byl zvyklý takto si krásně rychle přepínat aplikace, tak to už bohužel možné není. Gesto zleva vám zobrazí takovou multitaskingovou nabídku, která se zobrazí stejně, pokud kliknete na toto malé tlačítko dole a vidíte tady jednotlivá okna. Co můžete udělat, je, že si můžete takto tu aplikaci maximalizovat, anebo ji můžete například takto dát na na jednu plochu. Pokud bych se mi to nyní podařilo, vidíte, že se mi tady teďka spustila aplikace přes celou obrazovku, což nechci. Takže například e-mail. A pokud bych chtěl, tak si ho můžu dát takto doleva a vpravo mi hned Windows se tady nabídnou aplikaci, kterou bych si mohl připnout doprava, tak abych ji tam nemusel nějakým způsobem rovnat. Takže já si tam například dám Excel a rovnou to tady mám hotové. Novinkou ve Windows 10 bude také více ploch. Já když se tady spustím multitasking, tak si tady můžu dát novou plochu, kterou mám úplně prázdnou a zde si můžu spustit například kalkulačku a Facebook. Nebo na té druhé ploše mám právě tu kalkulačku a například také Wunderlist. A potom se můžu přepínat mezi dvěma plochama, kde mám různé věci a nemusím si je jednotlivě spouštět a nemít v tom chaos. To znamená stejný princip jako například na Macu. No a samozřejmě, protože Windows 10 jsou dělané pro dotykové počítače a trend dnes velí, že je vše dotykové, takže Windows 10 mají speciální režim právě pro dotykové ovládání a snaží se řešit takovou tu schizofrenii, která panovala trošku u Windows 8. Zde ten systém přeci jenom je konzervativnější, zaměřený více na klasické uživatele, ale pokud si například takovýto konvertibl, který my máme, přetočíme do dotykového módu,
tak se nám buď podle nastavení může rovnou zapnout dotykový mod, tak abyste se nemuseli přepínat, ale já to mám vypnuté, abych to mohl vždycky kontrolovat. A stačí si dotykový mod zobrazit tady. A vidíte, že se mi tady rovnou počítač zeptal, jestli chci dotykový mod aktivovat automaticky, a rovnou se mi tady ukazuje, jestli se mě má vždycky ptát, anebo se má opravdu vždycky přepnout sám. Takže já například dám, že se mě má vždycky ptát, a nyní jsem vstoupil do tabletového módu. A co se mi teďka stalo? Vidíte, že se mi zobrazil start přes celou obrazovku, já si ho můžu dát buď takto, anebo v nastavení si nastavit, že ho chci opravdu přes celou obrazovku tak, aby se mi zobrazoval tak, jak jsme byli například zvyklí na Windows 8. A vidíte, že tady mi zmizely jednotlivé aplikace, které mám spuštěné, to si také ale můžu deaktivovat. A rozšířily se mi tady mezery mezi tlačítky tak, aby to bylo opravdu všechno pohodlně ovladatelné dotykem. A vidíte, že mi tady zmizely i takové ty malé aplikace po levé straně a všechno je přístupné skrze hamburger menu, včetně vypnutí. Ani tady nemůžu zobrazit plochu, vidíte, že se na plochu nijak nedostanu, nemám tady nikde tlačítko pro File Explorer nebo tak podobně, takže já se musím vlastně ručně takto přepnout do prohlížeče souborů a potom se takto dostat na plochu. Je to opravdu režim určený pro konzumaci obsahu, pro tablety a ne pro nějakou plnohodnotnou dlouhodobou práci na třeba stolním počítači. Také další věc je, že se mi všechna okna ovládají a zobrazují maximalizovaná, to znamená, že pokud já si například tady spustím právě ten prohlížeč souborů, tak se mi zobrazí právě na celé obrazovce, a jakákoliv další aplikace, třeba tento kalendář, tak si mi takto zobrazuje na celé obrazovce, a jakákoliv aplikace, třeba ten obchod a tak podobně, se mi takto zobrazí na celé obrazovce maximalizovaný, a já když se z toho chci dostat nebo si to například chci zobrazit menší, tak se mi tady gestem zobrazí křížek, případně tlačítko zpět. Také v tabletovém módu, jak jsme si ukazovali, zůstane k dispozici prohlížeč souborů, takže pokud se podíváme zde, tak tady máme klasické složky, můžete dělat cokoliv, a vidíte, že tady zůstávají poměrně malinké ikonky, které se vám například na takovém 8-palcovém nebo 10-palcovém tabletu nebudou ovládat úplně dobře a asi spíše zvolíte nějaké alternativní ovládání. Zde by na tomto ještě mohl Microsoft zapracovat, aby i v tabletovém módu se přizpůsobily všechny ovládací prvky dotykovému ovládání a byly pěkně velké. Já nyní vyskočím z dotykového módu, abychom mohli ovládat počítač normálně, abyste viděli, jakým způsobem se ovládají Windows 10 také normálně. Tady opět se mi tady ukazuje možnost přepnutí, to znamená, že já se tady přepnu na Windows 10 klasické zobrazení a už jsem v normálním zobrazení. Vidíte, že mi tady zůstala plocha na celou obrazovku, kterou si můžete takto zachovat právě i v případě zobrazení klasického, nikoliv tedy jenom pouze tabletového, a to si můžeme velice rychle takto přepnout a už ji máme zase v malé podobě. Co se týče vzhledu ikonografie a tak podobně, tak vidíte, že tady jsou různé nové ikonky, například moderní aplikace, vidíte, že mají spoustu nových ikonek, mail, počítač, lidé, kalendář, všechno je nové, včetně takovéto ikonografie tady dole, takže například i režim baterie, včetně přepínání jasů, případně režimu šetření baterie je nový, Wi-Fi, ovládání hudby, a z hlasitosti, všechno vidíte, že má nové ikonky, které se snadno ovládají dotykem a nevypadá to tak schizofrenicky jako v případě Windows 8. Takže v tomto ohledu udělal Microsoft velký pokrok. Pokud se podíváme na aplikace, tak zde opět máme klasický store, který je nyní nový, integruje kromě aplikací her také hudbu, televizi, případně také seriály, takže toto si můžete opravdu do sitosti stáhnout to, co vás zajímá. Vidíte, že ta grafika je nová a nemusím asi připomínat, že jednou z hlavních deviz Windows 10 budou jednotné aplikace jak pro telefony, tak pro tablety, tak pro počítače, takže stačí, když si jednu aplikaci koupíte nebo stáhnete jednou a stejná aplikace vám bude fungovat i na telefonu a na tabletu, což rozhodně nejenom ušetří peníze, ale i přiblíží uživatelský zážitek na různých zařízeních na stejnou úroveň. Takže se opravdu těšíme, jak to bude vypadat. Zatím samozřejmě tady těch aplikací přímo pro Windows 10 moc není, ale Windows 10 aplikace nebo
Windows 10 budou kompatibilní s Windows 8 aplikacemi, takže pokud jste byli zvyklí používat ty moderní UI Windows 8 aplikace, tak ty naleznete i tady. A vlastně všechny aplikace, které tady momentálně jsou, jsou právě ty aplikace z původních Windows 8, které tady bez problému fungují. To je například tady příklad Facebooku, aplikace, která tady funguje právě z původních Windows 8 a chová se úplně standardně bez nějakých změn. Pokud se podíváme už postupně na aplikace, tak ty na těch pracuje nyní Microsoft snad asi nejvíce, protože zatímco, jak vidíte, tak systém je v podstatě hotový, nemáme tady žádné problémy, je stabilní, dá se používat bez problémů, je rychlý, tak aplikace ještě problémy mají, ale právě protože ty se aktualizují právě skrze Store, tak zde má Microsoft ještě hodně času, než vypustí zařízení, první zařízení z Windows 10, nebo než dá Windows 10 ke stažení, tak ještě vylepšit ty aplikace. První aplikací je takto mail, který, jak vidíte, tak si můžete tímto způsobem roztáhnout samozřejmě na celou obrazovku. Máte tady mnoho účtů. V případě psaní nového e-mailu máte k dispozici všechny formátovací nástroje, na které jste zvyklí. Můžete přidávat samozřejmě přílohy, které už se nepřidávají nějakým průzkumníkem ve stylu Windows 8, ale klasickým průzkumníkem, na který jste zvyklí. Máte tady tabulky, možnost dalšího nastavení a tak podobně, včetně spellingu nebo kontroly spellingu a tak podobně, takže v tomto směru není problém. Vidíte, že se tady můžete takto nastavit i notifikace pro notifikační oblast pro všechny účty zvlášť. A máme tady také rychlou ikonku, kterou se přepneme do kalendáře, což je samostatná aplikace, která vypadá velice dobře. Můžete se tady synchronizovat aplikace nebo kalendáře z různých účtů. Já tady mám připravených mnoho účtů z Google, které se mi tady bez problému tímto způsobem zobrazují, takže vidíte, že to funguje velice dobře. Můžete se tady přepínat mezi zobrazením týdne, měsíce, případně ještě dále a rovnou tady máte i tlačítko pro přepnutí na současný den a tady si můžete ten levý sloupeček skovat tak, abyste měli maximum času a maximum prostoru věnovat se svému kalendáři. To byl tedy kalendář, těchto aplikací je tady mnohem více, ještě tady máme aplikaci Lidé, která samozřejmě zobrazuje vaše kontakty ze všech účtů, ale vidíte, že momentálně ještě pořád nefunguje a padá. Nová aplikace také jsou fotky, které zobrazují nejenom fotky ve vašem počítači, ale i fotky z vašeho OneDrive. To znamená, že pokud je máte online uložené na OneDrive, tak si je tady můžete podle času a podle dalších specifik takto krásně filtrovat. A můžete si tady nově ukládat také a zakládat také alba, což se rozhodně hodí. Máte tady přístup rovnou i do vaší a do vaší složky, kam se vám ukládají fotky, které uploadujete ze svých zařízení, to znamená přímo z foťáku, telefonu a tak podobně. Takže se to rozhodně více propojuje a je to poměrně kvalitní aplikace. Potom tady máme novou aplikaci Groove Music, což je nová aplikace s novým jménem pro aplikaci pro hudbu pro Microsoft. Opět máme tady novinku, že zobrazuje nejenom hudbu z vašeho počítače, ale kouká se i do OneDrive, takže když máte hudbu uloženou ve OneDrive, tak vám zobrazuje úplně všechno, což se rozhodně může hodit a tak to potom vypadá přehrávání určité skladby. Jak jsme si už ukazovali, tak tady máme také novou aplikaci pro Xbox, kterou můžu spustit právě teď. Jedná se o jakési centrum vašeho hraní. Microsoft na to dává opravdu větší důraz než v minulosti. Ukazuje vám historii vaší aktivity na telefonu, na Xboxu a na dalších zařízeních. Všechno je propojené a vidíte, že tady máte achievementy, posledně hrané hry, nějaké různé možnosti, jak se spojit s komunitou. No a samozřejmě tady můžete také připojit váš Xbox One a dostat nějaké další funkce k Xbox One. To znamená, to se rozhodně hodí. Na to se podíváme podrobněji, až bude k dispozici finální verze této aplikace, protože to je hodně zajímavé. Ve Windows 10 si můžete vyzkoušet také nové verze Windows Word Mobile Preview a Excel Mobile Preview, samozřejmě také z PowerPointu, abyste viděli, jak bude vypadat ta základní verze Wordu na počítačích, případně také
na tabletech a mobilech. Vidíte, že tady máte takovýmto velikými písmenky a ikonami zvýrazněné hlavní funkce, kterých je výrazně méně než v klasickém Wordu samozřejmě, protože toto je opravdu základní nástroj pro editaci, rychlou editaci textu. Můžete mít dokonce zobrazený a otevřený pouze jeden dokument a pokud si chcete zobrazit další tady z cloudu, je to samozřejmě všechno synchronizované s cloudem a automaticky se to do cloudu také ukládá. Tak jakmile si otevřete nový dokument, tak se vám ten původní zavře poté, co se vám automaticky, jak vidíte i tady, ukládá do driveu. Takže vy si vlastně nemůžete ani zvolit, kam se vám ukládá, pokud nechcete si zvolit například jenom kopii toho souboru a rovnou si tady můžete ten soubor přejmenovat a tak to se vám uloží do OneDriveu. Stejně vypadá také Excel, pokud si ho takto spustíme. Dáme si ho na celou obrazovku. Tak jsou tady opravdu opět takové základní funkce, které vám pomůžou si například vytvořit malou tabulku, ale jsou tady i různé vzorce, takže pro základní editaci je to více než dostatečné. Poslední funkce, o které se zastavím, je OneDrive, který je samozřejmě integrovaný do Windows 10. Jedná se o cloudové úložiště od Microsoftu, do kterého si můžete ukládat data. Bohužel je tady integrovaný pouze do průzkumníku. Proč říkám bohužel? Vy si totiž můžete stejně jako v případě Windows 8 vybrat jenom, jaké složky chcete synchronizovat do offlineu. A pokud nějakou složku, která má například stovky gigabajtů a máte v ní mnoho fotek nebo nějakých dalších dat, nechcete synchronizovat offline, ale stále chcete, aby tady ta složka třeba byla a když jste připojeni k internetu, tak abyste k těm souborům měli přístup, tak máte smůlu. Ve Windows 10 totiž už není žádná aplikace, jako byla ve Windows 8 na zobrazení OneDriveu v té cloudové formě, kde by se vám zobrazilo opravdu všechno, co v cloudu máte, i včetně těch pouze online souborů, které nemáte v počítači. Zde tedy jste omezení pouze na to, co si synchronizujete offline. No a k těm věcem, které máte třeba jenom online, tak se dostanete pouze skrze aplikace. To znamená například skrze hudbu, obrázky, případně Word, Excel a tak podobně. Ale bohužel zde zatím taková ta možnost není. A co je nepříjemné také, že tady nemáte možnost zobrazit sdílené soubory, které vám nasdílel někdo jiný, tak v tomto přehledu je nikde neuvidíte. A opět je například musíte otvírat pouze skrze jednotlivé aplikace. Jak vidíte, tak Windows 10 jsou opravdu velkou změnou, zejména oproti Windows 7. Oproti Windows 8 jsou spíše krokem zpět, krokem spíše ke klasickému ovládání, tak aby pro lidi nebyly tak schizofrenní, tak revoluční. Nabídka Start je kompaktnější a vše je to zaměřeno na to, aby i moderní aplikace, které se dají stahovat z Windows Store, se chovaly jako klasické aplikace v oknech a nemátly uživatele tím, že se zobrazí přes celou obrazovku bez nějakých dalších ovládacích prvků. Windows 10 budou dostupné oficiálně 29. července, to znamená, máme ještě zhruba nějaké 2 týdny do vydání Windows 10 a za tuto dobu bude Microsoft určitě hodně pracovat, zejména na integrovaných aplikacích tak, aby fungovaly bezchybně v momentě, kdy Windows 10 spatří světlo světa oficiálně. Jenom zopakuji, že upgrade na Windows 10 budou mít uživatelé Windows 8 i 7 zdarma a to i v případě, že máte nelegální kopii a to po dobu 1 roku. Neznamená to, že byste měli Windows 10 zdarma pouze po dobu 1 roku, ale pokud upgrade stihnete ten první rok, tak už budete mít zdarma navždycky, což je rozhodně zajímavá nabídka. My se Windows 10 budeme dále věnovat a jakmile vyjde oficiální, plnohodnotný a finální release Windows 10, tak se samozřejmě na něj podrobně podíváme a potom se podrobně podíváme také na jednotlivé aplikace tak, abyste viděli, jak fungují a co přesně umí. Zopakuji potom ještě, že Windows 10 Mobile, to znamená ta mobilní verze, se dostane do telefonu až někdy na podzim, takže o několik měsíců později než desktopová verze Windows 10. Tolik tedy pohled na Windows 10 v současném sestavení 10166. Já vám děkuji za pozornost.